S Karlem Hodačem, dobré ráno. Dobré ráno. Si budeme teď povídat o vodním sportu, který já jsem ještě v životě neviděl ani naživo někde na vodě, natož abych byl takhle blízko tomu závodnímu stroji. Ten přístroj je aquaskipper, nebo to je disciplína rovnou? Aquaskipper se jmenuje v názvu přístroje, který se používá hlavně v Americe, v Evropě se používá waterbird. Vodní pták. Vodní pták, volný překlad do češtiny. Já jsem to neviděl, zjevně je to z nějaké lehké slitiny. Ano, je to slitina hliníku. Čím se tohleto ježdění na aquaskipperu nebo na waterbird liší od klasického lyžování na vodě? Protože je to určeno na vodu, že je to tak? Lyžování na vodě je ta jednodušší záležitost, protože vás táhne motorový člun. Na tomto stroji musíte vyvinout svým vlastním pohybem činnost, která vede k nějakému dopřednému pohybu. A jak se tam na tom pohybujete? My to tady asi neukážeme, protože nemáme vodu. Můžeme to klidně i ukázat, aspoň postavení. Klidně to můžete i zkoušet. No tak to bude zase ostuda, protože já na co se postavím, to zkazím. Tak. Tak. No. A co teď? Tak teďka už jste, jako představ si, že jste na vodě. No a já padám, tím pádem se potápím směrem tímto. Ano, to se taky může stát, ale tady je pružina, která vlastně vám pomáhá tomu, abyste se mohli opřít o ty řidítka. No. Vy správně byste měl stát na špičkách. No, tak dobře. Tak váha přenesená na řidítka. No. A děláte klik, jako když pojedete na lyžích a chcete sešlápnout takzvaně bouly. Jo. To znamená, že pérujete nohama dolů nahoru. Tím vznikne. Jo. Dopřednej pohyb, hydrodynamický stlak, no. Protože spodní profil křídla vlastně imituje profil leteckého křídla. Aha. Proto to má ty fyzické zákonitosti, to, že se to pohybuje dopředu. Takže skutečně je to v podstatě let po té vodě. Ano, ano. V některých překladech anebo některých diskuzích jsem slyšel název vodní vážka. To znamená, někomu to připomíná pohyb vodní vážky. A tady se to dá nastavovat, to znamená, tam záleží taky na tom, jaká je vlastně váha toho závodníka. Záleží na váze jezdce, je to od 32 kg do 115 kg. Je pravda, že ten, který už je na tom zdatný, tak jezdí vždycky na to nejtěžší nastavení. A tak já si umím představit, že teda já si sebe neumím představit vůbec, ale umím si představit, že třeba to rozpohybovat na nějaké klidné hladině tady u nás, třeba na Lipně, že to jako může být zábavné, ale dá se na tomhletom plachtit po té vodě, i když je rozbouřená, nebo i když jsou tam vlny na moři? Nechá se jezdit i na moři, jediný problém je, že musí být dlouhé táhlé vlny. Jakmile jdou vlny krátce, rychle za sebou, tak vás to klasicky sundá, když to řeknu. Nebudu se ptát, pro jaký věk je to určeno, protože to je v podstatě jedno, tam jde asi spíš o to zkušenost s tím pohybem a taky o nějakou už fyzičku, co by člověk měl zvládat, nebo které partie musí už být vycvičené na to, aby tohle to zvládl. Celý ten pohyb vychází z nohou, to znamená, že dostávají zabrat stehenní svaly, lýtkové svaly, ale vzhledem k tomu, že se člověk hýbe celým pohybem, opírá se o ty řidítka, tak se jsou zapojují i zádové svaly, břišní svaly, takže kdo chce vyměnit posilovnu na letní posilovnu, ať jezdí na aquaskipper. Dobře, tak ideálně dneska bude 30 a víc stupňů Celsia, tak dneska můžou lidi vyrazit na aquaskipper. My mimo jiné můžeme pozvat na 6. mistrovství České republiky v téhleté disciplíně, kde se bude konat a kdy? Koná se 17. a 18. srpna v kempu Brodský Červený kostelec u Náchoda. 6. mistrovství České republiky, to znamená, že ten sport přece jenom už tady nějakou tradici má. Kolik lidí se věnuje v České republice tomuhle sportu? Zhruba majiteli stroje se pohybuje kolem 150 osob. Na závodech pravidelně máme 40 až 50 lidí, z toho 1/3 ženy. No tak je to báječná záležitost. Bych si chtěl pořídit ten aquaskipper, ono se to asi dá půjčit, ne? Nebo je to drahé pořídit si aquaskipper? Do 5000 korun. Do 5000, no tak to je levnější než dneska běžné kolo. Mistrovství České republiky jsme zmínili, to bude v polovině srpna. Pokud bych chtěl na tom začít jezdit po vodě, je to už běžná součást toho, když dneska vyjedu na nějakou větší vodní nádrž, nebo mi doporučíte nějaké nádrže, kde třeba tohle se zrovna provozuje? Mělo by to být už celkem běžná záležitost. Doporučil bych, co se týká Prahy, tak Novou Živohoš, Slapy, kde to již provozují 6., 7. rokem. I tady na Brněnské přehradě, nedaleko tady od Ostravy, na Hlučíně, na Máchově jezeře. Je to pro lidi, kteří jsou u vody, tak už se nechtějí jenom válet, protože ten fyzický výdaj energie tady rozhodně je.
Tak mě u moře vždycky bavilo to půjčit si nějaký vodní skútr a mít ten pocit z té rychlosti, tak u tohohle je to přece jenom, tady se člověk musí soustředit na to, aby to tělo dělalo to, co má. Jaké rychlosti se na tom přístroji dá dosáhnout? Dobří závodníci dosáhnou až 27 km za hodinu, což zhruba odpovídá rychlosti menší plachetnice s rozvinutými plachtami. Záleží na tom, ta plachetnice možná jede delší dobu, než to dokáže ten závodník. Co se týká té doby, to je možná zajímavá záležitost. Když jsme před 6 lety začínali, tak jedna z disciplín je vytrvalostní závod, to znamená, jak dlouho na tom vydržíte jet. A v prvním ročníku se časy pohybovaly kolem 3 minut 40. V loňském roce byl pokořen dokonce světový rekord 37 minut, který byl ustaven oficiálně na závodech. Druhý den po závodech, ale neoficiálně, že druhý borec zajel 42 minut. A ten se jmenoval Terminátor. Ten se nemenoval, Ivan Přibyl, tím toho zdravím. Svým způsobem ta vytrvalost je to, těch 40 minut je asi záležitost, jako kdybyste uběh maraton. Mm. Což je 42 kilometrů, že? Ano. Kde to vzniklo? Už jenom stručně zmiňme. Vzniklo to v Americe. Americký Číňan prostě bádal, počítal, protože vyloženě šlo o ten vztlak, výpočet délky, šířky. No a najednou přišel na to, že to jezdí. Tak tolik tedy disciplíně, která nese název Waterbird. V dobrém ránu po praktických radách o plachtění po vodě. Teď další praktická rada.